Tak dobrý den, já vás tady vítám. Zdravím ty, co jsem ještě dneska neviděla. Je vás tady hodně málo, což jsem ráda. Takže vám zkusím přečíst to svědectví teda. Ten papír se nějak hejbe moc. Takže jmenuji se Adela Klimentová, je mi 41 let. Narodila jsem se do nevěřící rodiny. Sice matka byla jako malá pokřtěná, babička byla katolička, ale nikdy jsem o Bohu od matky neslyšela. Doma jsme měli na zdi Ježíše na kříži a různé obrazy, ale byla to spíše jen dekorace. Babička měla v obýváku velký obraz Panny Marie s Ježíškem a spoustou andělů v masivním zlatém rámu, občas zašla do kostela. Děda byl žárlivý alkoholik, takže jsem později pochopila, proč babička chodila do kostela. Ale pravděpodobně nerozuměla evangeliu, neměla osobní vztah s Bohem skrze Ježíše a nevěděla, jak s námi o Bohu mluvit. Já, táta, brácha a máma jsme všichni bydleli v jednom pokoji u druhé babičky. Když mi byli 4, můj táta měl rakovinu. V posteli hubnul před očima, potom jezdil na chemoterapie, neměl vlasy, byl bledý, najednou tam nebyl. Říkali mi, že je v nemocnici a pak řekli, že umřel a že je v nebíčku. Bylo mu jen 28 let. Já po večerech koukala na nebe, jestli třeba neuvidím za mrakem aspoň jeho nohu. Asi v 7. třídě spolužačce Elišce zemřel při autonehodě 4letý bratr. Ona věřila v Boha, jednou jsme se potkali ve městě a ona mi řekla, že jde do kostela, jestli tam nepůjdu s ní. Šla jsem, seděli jsme na lavici a byli potichu. Působilo to na mě strašidelně. Všude zlatí andělíčci, chlad, pach plísně, socha Ježíše od krve. Bušilo mi srdce, cítila jsem se divně. Lidé, které jsem znala, kteří věřili v Boha, o něm nemluvili, nemluvili o Ježíši, nežili pro něj. Chodili do kostela několikrát do roka a žili stejně jako já. Neviděla jsem žádný důvod, proč věřit v Boha. Proč věřit v Boha, když je svět tak bolestný? Bratranec v srpnu 2019 zemřel jako jediný Čech v Tatrách při bouřce. Pracuji na psychiatrickém oddělení, kde mnoho našich pacientů má náboženské bludy a halucinace. Občas rodí mesiáše, mluví o satanu, vymítají, dělají nenormální věci, trhají si vlasy, lezou po oknech, ubližují si pod vlivem hasu a tak dále. Potom přišel COVID-19. Na oddělení se mnou pracovala moje věřící kolegyně Monika. Za každého umírajícího nebo mrtvého se modlila a držela ho za ruku. Tohle gesto mě vždycky vytrhlo z rutiny a z horu kolem. Bylo to dojemné, úctyhodné. Ale já jsem byla úplně ztracená. Já byla vždycky extrovertní, docela oblíbená jak mezi kolegy, tak u pacientů. Nikdy jsem neskazila žádnou legraci a byla tahoun večírků. Organizovala jsem team buildingy, různé akce, vymýšlela masky na večírky a tak dále. Občas byly mejdany, kde se hodně pilo alkohol. Kouřila tráva, drbalo se, tančilo, ale neměla jsem radost. Žila jsem v rozbitém manželství a hledala jsem východisko. Na covidovém oddělení jsem potkala Pavla. Padli jsme si do oka, začali se scházet, rozuměli si. Pavel byl už nějakou dobu věřící, ale neměl zdravý sbor, biblické vedení nebo vykazatelnost. Skoro od začátku našeho vztahu mi říkal, že náš vztah nesmí pokračovat, že je to hřích a smilstvo. Ale stejně jsme žili v hříchu. Já ještě vdaná v rozvodovém řízení. Opakovaně jsme se rozcházeli a scházeli, nešlo to zastavit a začalo peklo na zemi. Pavel mi opakovaně říkal evangelium, pouštěl mi filmy o Ježíši, četl mi z Bible, prakticky nemluvil o ničem jiném. Říkala jsem si, že si tu Bibli budu muset přečíst, abych Pavlovi mohla oponovat a vysvětlit mu, že to v dnešní době nemůže brát tak vážně a řídit se písmem doslova. Stáhla jsem si dokonce aplikaci Bible. Každý den mi chodili verše a já, které se mi hodili, posílala Pavlovi. Samozřejmě byly úplně vytržené z kontextu. Například první list Petrův. Především k sobě mějte vroucí lásku, neboť láska překrývá množství hříchů. Myslela jsem si, že tohle ospravedlnilo náš hříšný vztah. Začala jsem číst Genesis a Nový zákon a tam mi poprvé všechno začalo do sebe zapadat. Začala jsem si uvědomovat, jak jsem ztracená. Já byla vždycky hodně praktická, racionální žena, která se musela spolehnout hlavně na sebe, hlavně v manželství. Chtěla jsem mít všechno pod kontrolou, takže bylo těžké uvěřit a spolehnout se jen na Boha. Ale věděla jsem, že bez Boha to nejde.
Jednou mě Pavel vzal na křesťanskou konferenci. Byla jsem nešťastná z naší situace, všechno mě tam usvědčovalo. Najednou se tam zeptali, jestli se někdo nechce obrátit k Bohu. Rozbušilo se mi srdce a najednou mě paní, co seděla přede mnou, chytla za ruku. Zvedla jsem se a řekla modlitbu spasení. Doma jsem se zavřela v pokoji a asi hodinu vyznávala nahlas svoje hříchy. Cítila jsem obrovskou úlevu a cítila se nějak jinak, lehčí. Pavel už delší dobu sledoval kázání BSKK na internetu. Mluvili jsme o tomto sboru a shodli se, že ho chceme navštívit a říct si o pomoc. Přijeli jsme, všichni byli vstřícní a přívětiví, Míra vždy sypal z rukávu pozbuzující verše. Všichni se o nás zajímali. Já se svěřila Evě Ždychové, Evě Adamovské a Janě Štětinové. V loučku u jídla a ty mě odkázali na Daniela. S Danielem jsem si dohodla schůzku, kde jsme všechno popravdě probrali, modlil se za nás. Četl mi z Bible verše na míru a já poprvé dostala naději, že řešení existuje. Druhé setkání proběhlo s Markusem a Bohdankou. Trpělivě vyslechli můj příběh a Markus mi četl Římany a tvrdě mi nalil čistého vína. Začala jsem líp chápat evangelium a co to pro nás znamená následovat Pána Ježíše. Během posledního roku se můj život s Bohem dost změnil. Pán mě naučil větší pokoře, trpělivosti, hlavně trpělivost k mluvení, cítím radost, pokoj, dokážu se ovládat, snažím se přistupovat k lidem s větším pochopením a láskou. Snažím se neodsuzovat. Na smrt mám už jiný pohled, v práci dokážu s pacienty mluvit o Bohu, vím, co je v Bibli a když nevím, tak mi pomůže Duch Svatý. Hříšná jsem každý den, byť jen v myšlenkách, ale teď už vím, co s tím. Vím, že se můžu modlit a prosit svého Otce o pomoc. Jak se píše v 1. Tesalonickým 5.17, neustále se modlete. Vím, že mě Bůh miluje a nikdy neopustí. A tak se těším, co mi Bůh připravil a jaký plán se mnou ještě má, protože Hospodin kraluje a jen má milosti stačí. Prosím o modlitby, abych pokračovala dál s Pánem, aby mi dalo větší růst a aby zachránil moje dvě děti. Chválím Pána za to, co říká Jan 3.16. Je to verš, který dokonale vysvětluje, co Bůh pro mě udělal, v koho jsem uvěřila a proč mám tak velkou naději. Neboť tak Bůh miluje svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Amen. Vidět, co Pán dělá v každém životě. A těch, kteří uvěřili, tak pomodlíme si ještě jednou. Děkujeme Pánu i za oběd. Pojďme trávit čas spolu. Pane Bože, děkujeme ti za Adelu. Modlíme se za naši novou sestru v Kristu. Modlíme se, aby si ji vedl. Modlíme se, Pane, aby jsi mocně působil v její životě. A Pane, víme, že ona je teď ve stejném boji jako my. Že i když uvěřila, i když byla zachráněna, ještě má velký boj a dlouhou cestu před sebou. Modlíme se, aby si dal moudrost, pomocí, Pane, v tomto boji proti hříchu. Modlíme se i za její bývalého muže, aby taky uvěřil. A modlíme se za její dvě děti. Modlíme se, Pane, aby viděli sami tu změnu v mámě, aby taky měli zájem, aby byli ochotní číst tvoje slovo. A modlíme se, Pane, aby si používal tam v práci, když je velká temnota. Tak, Pane, ještě jednou radujeme se, děkujeme ti a modlíme, Pane, modlíme se dál, abys zachránil více a více lidí tady v Čechách. Děkujeme ti za občerstvení a jídlo, které máme a za ti, kteří připravili to, Pane. Děkujeme ti za
každý dar, který přichází od tebe, jsme za tebe velmi, velmi vděční.